Je to platný, takže máme český rekord na světě. První poledně uvidíme ještě dva pokusy. Takže začínáme druhé kolo. 85 kg na činku pro Filipa Hasmanu z Lokomotivy Krnov. Činka je připravená a Filip Hasmanda z Lokomotivy Krnov může předvést svůj druhý pokus na 85 kg. Takže jsme měli platný pokus. A hodnost činky zvedneme na 95 kg.